Tady ten balkon nikdo nemá, takový bordel tady ještě nikdy nebyl. Čau. Čau. Co jdeš dneska na zábavu? Nejdu, nemám co na zábavu. Ale ty jsi trapná, ti půjčím, neboj se. Dej mi cigaretu, už já nemám ani peníze, nejdu. Já vem si to. Peněz. Jsou, nejsou pravý, falešný. Ale přijď, stav se ke mně, dám ti věci. Honzo, Honzo. Bude ona? Vemeš ji sebou. Dobrý, vejdeš se do auta, půjdeme si. Tak se tak zazvoň. Jo. Jej, mamo, hej, ty kdo přišel? Červek, to ona nějaký šaty si zvala, kdyby naplešila. Však jo, hej, Adik zabala. Toto Adik ona v teplákovce. Bím ho tam. Vy chci, pan Degeši. Sami Degeši tady jsou, hej. Klid. Pojďte tam, co máte dělat, ahra! Čau, Serus! Hej, pojď mi telefon. Udělám, že je vysílání na tom světlu, kdo bohle cíně plochu, jak jste by mě viděl tady. Čekáme na mifinu. Kurve, no skurve. Čekaj, tak ona je jí kamarádka, Liška, ona s tím se ptá. Cípa, tak si šel, když se říká. Tak to nevidím, ona si tam hrát za všemu. Tak to hraje. Já ti jo, byl katastrofa. Neznam tak, ty zarkuje. No ještě 200 korun chtěj, co je? Za zábavu. Už nejdu. Naposledy jsem šla na zábavu. Čaj, pojď tam, co máte pičku do rány. Ará, piči, nejdu. Kolej jenom, ne, běž do piči. Ty vole. Čaj, my už nemáme co pít, hej. Ty vole. Čaj, tak pojďte li Kájo. Jo, vy. Kájo! Pojď sem! No? Dej složen na flašku. Dobrý, tak mám flašku, dáme na stůl. Kluče, tak co to koupil? Katastrofa, tak co, ale pijem si, žijem si. Já se na tebe zlobím. Tak proč na mě? Ty bys měla vědět sama. Jsi mě nepozvala na křtiny, holce. Ty gejů jsou tady, Roma Boys! Je dobré, na podzik, já přistávám. Však on ti dá, neboj se. Čau, jak jsem se vypadal s plénem. Nevěřím, hej! Jo, ale on má holku. Já, hej, a ona tě zabije, ona je na něm závislá. No, jde do piči. Lucko, to si s tebou vyřídíme ještě, frérko, co ty si měla s Igorem? A co já bys měla? Hej, neselin, buď ti tak. Hej, hej, co si to dovoluješ do piči? Tvoje! To piči! Jaj, to piči! Mariko! Jo, pojď. Půjče, tak tady katastrofa byla nějaká. Tak tady jsem dělal. Oj, no zkusí někam dát! Zkusí někam dát! Ne, nedám ji nikam! Opa! Ale já se sundám bomby. Kačeno, to víš, že jsme si rodina. Jsme od koho? Od Zlaty. Tak její máma, tedy Zlatky, byla sestřenice mojího táty. Jaj. Jsme si rodina, hej. Jo. Ahoj, teto! Ahoj, miláčku. Tak co, máma nepřišla na zábavu? Ne, no já jsem šla, a neříkej to, že jsem tady byla, ona neměla peníze. Čau. Ahoj. Nikolko, hej, 15 roku, ti je policajti, tady jsou hodně, běž se schovat na záchod, dělej! Jeho je tak líto, hej, že mohu takhle dopadnout. Ale všichni se to líto. Dobrý, ale tak víš, ne, že byl hodnej kluk, ne? Dobré. Fuj, ty jej Monika, zbláznila se, táto tady má díka, ty je oblečená jak kurva. Fujče, dejš. Katastrofa. Já, čau, Moniko. Ahoj. Ty máš nebezpečný kalendy, kde jsi je vzal? Zabila jsi to, Monika. Tak ty jsi moc hezký, kluk, hej. Čo, ty lidi přišli, ty lidi domů! Čo,